Ahoj faniky a fanoušci, já jsem Vojta Brak a rád bych vás pozval na naše další domácí utkání s Brnem od 6 ve čtvrtek. Já jenom doufám, že přijete v co nejmenějším počtu a my se vás pokusíme potěšit jak předvedenou hrou, tak výsledkem a já doufám, že se uvidíme na stadionu. Ahoj.